Krásný dobrý večer. Dobrý. Vážení přátelé golfu. Dnes mám výjimečnou příležitost. Přivítat v našem televizním studiu skvělého hráče golfu. Skvělého hráče golfu. Pana Alexandra Čejku. Pana Alexandra Čejku. Pane Čejko. Pane Čejko. Jak dlouho vlastně vy už se profesionálně golfu věnujete? Golfu se věnuji od mládí. Když jsem byl ještě... Když jsem byl ještě malej kluk, takovej, jak se říká, capar. Procházel jsem se jednou po greenu. Po greenu. Po greenu. Procházel jsem se jednou po greenu. A koukám, sama jamka. Sama jamka. To mě zajímá. Kdy konkrétně jste poprvé vzal... Vzal do ruky hůl. Dal do ruky hůl. Hůl jsem poprvé... Hůl jsem poprvé vzal do ruky... Poprvé dal do ruky. Od svého otce. Od mého otce. Můj tatínek byl také výborný golfista. Byl také výborný golfista. A dá se říct, že mě golf naučil. Jak vás učil golf, tatínek? Jak vás tatínek učil? Otec mě učil golf. Otec mě učil golf. Každý den. Každý den. Každé ráno jsme vzali hole. Ráno jsme dali hole. Já tu jsou. Já jsou. A ten taky. Vyrazili jsme na hřiště. Rovnou na green jste šli? Rovnou na green. Ano, rovnou na green. Rovnou na green. A tam jsme začali, jak se říká, čutat do těch míčků. A to mě právě zajímá. A to mě právě zajímá. Když jsem teda už na greenu. Když jsem teda na greenu. Blízko té jamky. Blízko té jamky. A chci zahrát takový ten finální úder. Ten finální úder. Jak se k tomu dobře postavit? Jak se k tomu dobře postavit? Otec vždycky říkal, postav se k tomu čelem. Postav se k tomu čelem. Říká mě. Koukej. Vidíš ten praporek? Vidíš ten praporek? U toho praporku, je jamka. Vezmi hůl do rukou. Vezmi hůl do rukou. A zkus trefit míček. A nakolik úderů vy tak průměrně odehrajete takové klasické, končíte nad parem nebo pod parem? Končíte nad parem nebo pod parem? Tak. Každý golfista ví, čemu se říká handicap. Čemu se říká handicap. A jaký je váš handicap, Čejko? Já mám velký handicap. Já mám velký handicap. Kolik? Kolik? Já bych to chtěl vědět přesně. Já to chci vědět. 14. Tak to byl překlad pro hluchoně.